Doprava 1. Levá 4. Řízení. Stop. Pravá 2. Stop. Pravá 4. 200. Pravá 2. Dlouhá. Stop. Levá 6. Přes horizont. Stop. Levá 4, stop. Přes horizont 50, pravá 2, 200. Pravá 1, 70, levá 2, levá 4, pravá 5, do. Levá 1, 200. Levá 1, 100. Levá 1, 150. Pravá 2, 200. Skok. Levá 1, 100. Levá 1, 150. Levá 2. Pravá 2, 150.